Návštěvníci výstavy Krmě, jídlo, žrádlo budou moci doslova nahlédnout pod pokličku našim předkům. Problém výstavy o jídle je ale ten, že dávno snědené potraviny není možné vystavit. Dobu tedy přiblíží různé předměty, které se ke stravování vztahují a nebo jej ilustrují, jako socha ženy s pecnem chleba z 18. století. Je to taky symbolický vstup naší výstavy, tím pecnem chleba zase vítá, aby jsme pokračovali dál. Ta výstava se nezabývá ale jenom jídlem a jeho konzumováním, to znamená prostíráním, ale i jeho přípravou. Na výstavě tedy uvidíme různé typy prostírání, nádoby v různých interiérech a v různých sociálních vrstvách. Uvidíme interiér bohatého selského statku, jak jedli bohatí lidé, ale třeba i interiér dělníků nebo chudších rolníků. Na výstavě najdou milovníci dobrého jídla také kuchařky a recepty Magdaleny Dobromily Retigové. Tyto a další exponáty najdete na výstavě Krmě, jídlo, žrádlo, která začíná 5. října 2012.